Ta práce nás společně prostě baví, protože se snažíme ty věci posouvat kupředu. Je hrozně příjemný, že člověk pracuje s lidma, který zná, že pracuje s týmem, který má rád. S lidma, kterých si váží. Mě poutá s Rudou Havlíkem vlastně už dneska blízký přátelství. Tak Ruda je prostě nadšenec. S Rudou vždycky radost pracovat, jeho to baví a baví ho vymýšlet na place blbosti a tak. Mě na něm baví, že je taková ta přirozená autorita, kterou tady má na place. S Rudou se mi pracuje moc dobře, protože on je takový klidný, ví, co chce. Má to v hlavě i tak jako posrovnaný ty záběry, takže vždycky to herec ocení, když se prostě nenastavuje několikrát, x setkrát kamera a všechno dobře ocejpá a herec má čas se trošku zkoncentrovat na ty důležité věci, akcentovat ty důležité věci. A je schopen improvizace na place a umí v člověku vytvořit takovej jako příjemný klid. Mě to veskrze příjemná práce, já mám rád pohodu na place a ta tady prostě je. Akce! Já jsem myslím, že ti to pomůže, trošku se uvolníš, zavolám ti. Tak jo. Slibuješ? Jo, slibuju, běž už. Thank you.